noi, non lo è. Andrò! Odeme! Oh, da Ani, ale super tam zbojoval. Můžeme, jo? Pojďme. Hraj, hraj. Dej to tam. Dobře, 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 dobře. Pozor na zadní, hej. Jo! Super! Dobře, Švací! Díky, trenére! Sám! Sám! Dobře, kluci! Ale všecko super, kluci, fakt dobrý! Takže tady máme konec utkání, domácí hráli v poměru 2-1.